Dělal jsem tam další videa a dneska je ten přátelský turnaj, který se podíváme tady na los čtvrtfinále, kdy Šachtar bude hostit Slavii, Anderlecht, Bremen a Viktoria Plzeň, Brugy a Viking FK AC Spartu Praha. A já jsem střelil 100% Spartu, protože jsem spartianský fanoušek a lidi říkáte, že kdybyste napsali do komentáře, že jsem neférovej s 98-čkovým brankářem, tak zkusím, co to, jakou paseku to udělá teďka. Neuvěhra toho brankáře je, že je strašně malý, že má 175 cm, takže jak co vychytá. Takže Nica a Nica Heče a takhle a Holec mají proti němu jasnou výhodu, učivej se. A my se jdeme za tohle zápas proti Vikingu a hrajeme na půdě Vikingu. A umělá tráva, jde vidět. Adam Karabek to tady zkouší po křídle. Adam Karabek bože. Ten nejdobě, protože to zařízení to hodníče dostal ještě guidy. Kámo. Dobře, Láďa Krejčíka mu dobře. Sáček bohužel už neprostřelil. Kaspar Heer, Krejčí, Sáček, Adam Hložek. Adam Hložek zkouší střelu, která končí dole v 6. minutě na 1-0. A to kapitán dokonce, kámo. OK. A docela se lidi bojím, jestli postoupí Sparta dál do semifinále, tak tam se bojím toho, že se s nějakým českým celkem potkáme, jestli Brugy a Bremeny neprohrajou, tak... Tak nás tam můžeme potkat se Plzní nebo ze Slávy, což by nebylo moc příjemné setkání, jak víme, ze Slávy máme dobrý zkušenosti s Plzní, bohužel taky. Takže, tady, to je penalta, bohužel. Wiesner nám bohužel zavinil penaltu. Jo. Ruka, GG. Jak vidíte, podívejte se na toho Komana. Brýna, no bohužel nechytil a konec zápasu je ve 12. minutě 1-1. Ladislav Krejčí. Půlkráp. Půlkráp. Adam Hložek tam bohužel stihl míč. Ty krása. To byla ideální situace, kdy jsme mohli využít šance a jít do jednokolového vedení 2-1 a bohužel nestalo se tak. Taky tak. Hložek. Matej Půlkráp. Matěj Půlkráp, Adam Hložek se dostává do brankoviště a je to tam ve 20. minutě. AC Sparta Praha vede 2-1. Prvý ta brankář vůbec nevěděl, kam jde míč. A šel do pravý. Měl rohu, kdy Adam Hložek dává na 2-1. Adam Hložek může jít do 3-gólového vedení do Spartu, protože nestalo se tak. Ale ještě má míč Sparta, Wiesner. Karabec 3-1. Po 5 minutách, kdy druhý spartianský gól padl, už i třetí gól na 1-3.
tam Karabec bohužel se dostane žlutou kartu. Lemberg, Vesic. Tady Tomáš Wiesner, Aram Karabec, Aram Hložek. Překrytí zachytil. Pešek. Pešek krejčí střílí ve 32. minutě na 1-4. Tady to můžeme hodit asi do konečného výsledku, protože to by se mohlo stát. Nic už se nestalo, jenom krejčí dostal. V 75. minutě žlutou. Slavia remizovala, Plzeň vyhrála 2-0. A myslím, že se hrajou i odvety, ne? Jo, hrajou se i odvety. Tak my jdeme na odvetný zápas proti Vikingu a uvidíme, jak dopadne. Kde vedem kontem 4-1. Takže musel by Viking by musel hodně zabrat, aby dal 3 góly v tomto zápase, aby se udržel ještě. Boj o postup. Hraje se teďka na Letný, ještě pro Spartany velká výhoda. Tady Brezikta. Česko-Hansko. Pešček, který se asi nedostane. Pešek. Tam foulovaný. Tadič. Teda Tripič, sorry. Tady to byl chybný os. To byl špatný centr od hráčů Vikingu. Vytík, ale bohužel Tripič. Tripič na štěstí Hansko. Hansko nám zachránil. Lukráb. Ložek obran. Lemberg. A tady possibilities inside the box. Páchytá na štěstí. A po 10 minutách hry skore stále 0-0. Well, he always has to be regarded as a dangerous opponent. So what should we expect to see from him in this game, Stuart? Well, Derek, he's certainly going to be the key player today. Last time out, he scored those two goals, but it's his general play that was outstanding. Getting on the ball, making things happen, and he got his reward with the brace. And I'm expecting to see exactly the same again today. Lemberg, nic. And the referee is quite rightly letting it go. A proto si bude ocenit žlutou kartou. Legberg, nebo Longberg, nevím. Skala chytal. Neprostřel Viking Skáka. Sáček. Na Hloška neprošla nahrávka, bohužel. Už jsou tady hráči Vikingu už rozehraný. A může se... Ne, naštěstí, Skalák pouští. Wiesner, Tomáš Wiesner. Sáček. Spartě se nedaří se dostat přes obranu Vikingu. Když se přes Viking Sparta dostala kontem 1-4, ale hlavně se jí to moc nedaří. Krejčí na štěstí, teda na štěstí, chybná nahrávka, bohužel. Nahrávka Skaláka juniora na Tomáše Wiesnera. Ladislav Krejčí, to je bohužel offside. A to Kukraba, to je bohužel žlutá karta. Půlkrab. Vladislav Krejčí tam má hodně místa, zkusí střelu, kterou Gunnarsson
chytá Pešek, Kaspar Heyer. Kaspar Heyer zkusí na Hanska a Hansko bohužel. Hansko z toho bohužel nevyrobil toho. Vejslav Krejčí, na Hloška to proniklo, ale bohužel Hložek se tady ještě musí vybojovat míč. A je to pokutový kop, kdy Brekalo Solve, teda Solve, Solve, latinského hráče. Gunnarsson bohužel chytil z pokutového kopu míč, nestalo se, takže Sparta šla do jednokolového vedení. Adam Hložek. Já to zkusím dát do konečného výsledku, kdy 36. minuta 0-0 a snad. Hele, ještě Hložek v 89. minutě dal na 1-0. Čvončar dostal v 69. minutě žlutou, teda červenou, sorry. A Sparta postupuje kontem 5-1 Slávě se Šachtem. V součtu 2-2 Slávě vítězí v penaltách 5-4. Anderlecht postupuje 1-3, Plzeň postupuje 1-3 a Sparta postupuje 5-1. Já se bojím, kámo, že budeme hrát se Sláví, kámo. A Sparta bude hrát s Plzní. Kámo, ne. To je největší kamen úrazu Plzeň, kámo. Ale OK, jdeme. Budeme hrát v Dosan aréně v Plzni. Nebo nevím, jestli se tak jmenuje, jako v Plzni už se jmenuje Dosan Arena Plzeň, ale jak se to jmenuje ve FIFA, to nevím. Co podíváme, tady Staněk nic nechytá, Hansko, no konečně Staněk se vetách. Tady Pogel, Schultz, to bude hrnám. A hrajeme, je to Dosan Arena nebo ne? Ne, je to prostě stadion FIFA, Adam Hložek. Plzeň tady už bojuje o míč Holík. Kačer. A tady Kopit ze velký šance, Kopit. Nabíhá mu tam Jean-David Bogel. Obrana blokuje. A Mosquera bohužel prostřeluje Kalaka juniora a bohužel Sparta v pátý, Plzeň v pátý minutě dává na 1-0. A teďka jsme narazili na docela velký kamen úrazu, kdy Plzeň se chopila hnedka vedení. Sparta odkopává, ale tady nemá komu. Pešek. Adam Hložek. A tady půlkrát má volný prostor. A je to penalta. Kdy Havel? Nejsem si jistý. Je to Havel, ne? Jo, Havel fouloval Spartanského hráče a tady Kaspar Heer může vyrovnat v 14. minutě. Kaspar Heer bohužel se Staňka nevyrovnává. Tady Krejčí naštěstí tam zajistil patičkový gol ve 13. minutě a vyrovnává skóre zápasu na 1-1. Tam Staněk trošku zaspal s reflexama, jak se podíváme tady půlkrát. Tady se podíváme ještě na ten blízkaný gol Krejčího. Sparta vyrovnává Plzeň na 1-1. Sáček a tady půlkrát
Ukrap. Tak se bohužel Sparta nedostala s míčem dál. Kopic, Jan Kopic. Hansko, Vítík. Wiesner. Hložek tam mohl, nahrál soupeřovi hned na míč a tady Hansko ještě, David Hansko, Kaspar Heer, Krejčí, Půlkráb, Hložek, Adam Hložek dává ve 22. minutě na 1-2. Prostě Půlkrab s Hložkem vzájemně pomohli, kdy Půlkrab nahrál Hložkovi a Hložek tam vystřelil šibenici a navyšuje tak vedení na 2-1. Kaša, Kačer. A Adam Hložek asi dostane oceněn žlutou kartou. Jan Kopic, Kačer. Jan Kopic. Jan Kopic stále. Byl předu Jan Kopic. Jan Skalák junior chytá. Hansko chybná nahrávka, Kačer, ještě Bogel. Jan Skalák naštěstí chytá. Tady Pernica ještě. Na Bogela už se nedostane míč, Adam Hložek. To je bohužel holý. Vybojoval míč Jean David Bogel, zkusí střelu a hraje tam ještě naštěstí. Sparta to ještě udržel ve hře. Ladislav Krejčí. Ladislav Krejčí, Půlkráb. Půlkráb tu, tady se dostává přes obranu. Půlkráb. Půlkrabová střela příšerná, ještě zkusil dloubákem. Zítal tady Schulz. Esto pro Heera, žlutá karta. Myslím, nebo není, nevím. Tady Vítík, Sáček, Pešek. Půlkráb tady se dostává přes obranu. Půlkráb, Vojtěch Půlkráb se nedostal už, protože nahrál dál. Tady Sparta vyhrala míč, ale bohužel je to další faul. Kdy strašně teďka pískají poli na Spartu, což se Spartě moc nelíbí, ale co může dělat Hložek. Kalvách. Jean David Bogel. Jean David Bogel vystřelí z dálky. Skalák naštěstí toho nechává u sebe. Že to pustil, ale naštěstí. Plzeňští se mi dostali míči už. Půlkráb. Sáček. Sáček Krejčí 1-3. Ve 42. minutě. Tak to zkusím dát do simulace. Strašně se bojím, co to udělá, ale Plzeň už nezvýší a Moskra jenom dostal v 69. minutě žlutou a Anderlecht vyhrál nad Fedenu 1-2. A zatím to vypadá, že mohl postoupit Anderlecht se Spartou, kdy Sparta vede poměru 3-1. A my jdeme na druhý zápas, který se bude odehrávat na Letný, kdy Sparta vede v sérii 1-3. Takže Sparta má docela trošku pojištěný jako s zápasem s tím, z, no a už ani dneska jsme hráli, ty vole. No. No. Jo, s Vikingem. A na Letný prohrávají hráči z Plzně, Kuka, Kalva, Bucha. Na hrávku plzeňských zachytil Ladislav Krejčí. Tady Půlkrab má strašně prostoru.
Půl krab se tady dostal. Tak tady už bohužel se nedostane, protože ho hejde a obral o míč. Centrují plzeňští Krejčí. Pešek. Pešek dal ložek. Sikora, Havel, Bucha. Sparta stále se drží u míče. Sáček. Ukrav. Ramložek už se nedostane dál, Krejčí tam ještě mohl být. Je to rizikové Plzeň hrál, ale Sparta nevyužila bohužel šance. Sikora, Bucha a skřídla tady sprintuje Sikora. Sikora zkusí centr, ale tady se nedostane dál. Adam Hložek se bohužel neporadil už s ničem. Bucha, Jean-David Bogel. Místo ústřelu střeluje gól na 0-1, kdy Skalák junior tam byl na ně krátký a bohužel Plzeň v sérii snižuje na 3-2. Pešek, Sáček, Ložek. Ložek! A tady super neuvěřitelný výkon Sáčka. Sáček, Wiesner. Ložek. Nahrávka na Krejčího, kterou Sparta vypíchla. Kalvách. Sparta teďka měla neuvěřitelný dvě šance, kterýma bohužel naštěstí Skalák chytil. Ale taky měl co dělat, aby chytil ten míč. Tady chytí míč, který šel na hlavičku Bogelovi. David Hansko. Sáček. Ukrap. Nahrál. Ukrap na Krejčího, ten už tam bohužel nebyl. A tady Kalvach. Bucha, Jean-David Bogel. Kalvach si poradil s míčem. Vytík. A tam už bohužel byl obsazený Sikorou. Bucha zkusí. Střelu, Bucha. Brankář Sparty si s tím nádherně poradil. Ve 32. minutě je skóre stále stejné. 0-1 pro hráče Plzně. Je to roh pro Viktorii. Tady bohužel Bogel využívá vejškový přesily, kdy vyšuje na 2-0 a série vyrovnává. A na letní tak teďka Sparta prohrává 3-2 a je z toho penalta pro hráče Sparty ve 37. minutě, kdy se Sparta může ještě dostat do vedení. Já tam zkusím někoho jinýho. Škvíro tam je dobrý. Jan Skala, kámo. Skala proměňuje nádherně. Hnedka vedle šibenice a Sparta snižuje na 1-2. Tady vidíte tu nádhernou penaltu, kdy Staněk tam jenom podíval a nic neudělal, tak Sparta je ještě ve hře o postup do finále.
Jean-David Boguel. Moving it forward. Wiesner naštěstí, ale nahrává bohužel Kalvachovi, který tam byl volnej. To offside, kámova. Vytík, Hansko, Krejčí, Lejslav Krejčí, Hložek, Pulkra. Pulkra, Hložek, Sparta bohužel. Peš, Saček nahrál úplně, kámo, kam ty nahráváš? Proto je faul na půl krabavy. Ve 45. minutě bude kopat. Pokutový kop Sparta, kdy to kope Kaspar Heer. Kde Hložek chytá, teda Hložek, ježiš, co mi je furt? Staněk chytá, bohužel. Podržel už míč a první počas vede Spart, vede Plzeň, ale že jen tak snížil v penaltě, tak je skóre v sérii 4-3 pro Spartu. Anderlecht se Slaví remizuje. A tady to můžel. Sáček. Ladislav Krejčí. Krejčí, Sáček, Pulkrab, Hložek, Pulkrab na Hložka, Hložek blokován obranou. Startný zápas ve finále už není moc jednoduchý, kdy Sparta vyhrála už první zápas 1-4, tak tady se jí to bohužel proti Plzni nepovedlo. Sikora, Bucha, bohužel v 52. minutě 1-3. A Viktoria Plzeň bohužel tak vyrovnává sérii na 4-4. Kámo, tady bohužel. Já už jdu faulovat, je mi to jedno. Nebyl to faul a my máme ještě míč, kámo. To je nice. Adam Karabec. Matěj Pulkrab zkusí střelu. Byl v obranu míč, kámo. Jean-David Boguel, taky obranej volmíč, kámo Heer, Kaspar Heer, Adam Hložek. Hložek zkusí dloubáčkem střelu, je to vlastňák. Kdyby to srazil Staněk s Havlem a Hložek snižuje na 2-3 v 59. minutě. Tady vidíte tu krásnou střelu, která šla v tyči a bohužel se tam sejmuli Havel ze Staňskem, jak vidíte. Dobro. Vlastní gol Havla to byl nakonec, nebyl to Hloško. Gol. A Adam Hložek dostane žlutou kartu. Bohužel. Yeah, he was too impatient to win the ball and probably deserved a yellow card. Tady to finále, teda finále. To semifinále nabídlo už 5 gólů za 61 minut, což Kdo by byl čekal proti Plzni? Krejčí má tady prostor, Ladislav Krejčí. Staněk ho chytá. Změníme Vítíka za Čelůstku. A tam je někdo na náběh, kámo. Trusa, Boguel šel ze hry, kámo. Výhoda pro Spartu. Ale tady bohužel už nabíhá Viktoria Plzeň s míčem. Krejčí zachytil střelu, nebo nahrá v kopice. Krejčí. Pulkrab, Sáček, Sáček, ještě tam mohl Adam Karabec
Tam dostal klíče, ale bohužel nedostal se, protože tam zasáhl Staněk. Bucha Holík. Jan Kopic obralo Kaspar Hervo. Míč Kopic jde ze hry. Moskera, jo, šel místo něho Moskera, no to první. To není moc výhra. A tady ho Schulz fouloval? Nevím, jestli to byl Schulz, 100%. Ne? Asi to byl Schulz. Ne, byl to Kalbach. Hansko. Krejčí. Ladislav Krejčí, Kalbach. Trusa. Moskera. Bucha, Plzeň ještě může, naštěstí Hansko se tam hlavičkou dostal, Pešek, Ladislav Krejčí, Adam Hložek. Tady se Sparta bohužel nedostala k míči už, Havel. Kalva. Naště musel zavřít dveře, ale Bucha. Plzeň zvyšuje, Skalák vychytává. A budu nám je dá se říct jedno, jestli skončí tímhle výsledkem, protože Sparta už má 100%. Sparta tak z tohohle výsledku může postoupit do finále. Ale půlkrap ještě. Heyer, Krejčí zkusí se střelu z dálky v 90. minutě a vyrovnává zápas na 3-3. Tak tady to je sakra velký kámo, what? Tady to už můžeme dát do konečného výsledku, protože skore zápasu skončilo 3-3, sérii 6-4 a Sparta postupuje do finále a budeme hrát proti Anderlechtu, kdy Slavia vypadla v semifinále proti Anderlechtu 2-1 a my jdeme na to velký finále, který bude, kámo, já se taky trošku bojím, že budem trošku na Anderlecht krátký, kámo, protože Anderlecht jako proti Spartě, nevím, když už ho neporazila Slavie, což je menší konkurence Sparty, menší, tak s trošičku bojím, ale pořád mám dobrý kádr než Slavie. A my na to velký finále už tady hrajeme o takovýhle skleněný nebo střídlý pohár a hrajeme Europarku. Jaren Krabek to dostal k míči a Adam Hložek. Sáček, Krejčí. Heyer. Adam Krabek možná přišel o míč. A tady Kouané. To je offside pro Anderlecht. Krejčí. Ladislav Krejčí. Krejčí, Adam Hložek. Adam Hložek v 7. minutě dává na 0-1. Tady už brankář nestihl doběhnout. Když Sparta vede 1-0. Ale Anderlecht na to může odpovědět Raman.
Tomáš Wiesner a je to out pro Anderlecht. Sparta, naštěstí Kalák blokuje. Kalák chytá. Ložek. Heyer. Krejčí. Půlkráb. Adam Ložek už se tady dostává po křídle. Adam Ložek, bohužel, nedostal se Olzon. Rafaelo. Raman. Rafaelo. Rafaelo Kone. A tam. Tam to bylo offside. Tam to mohla být velká šance pro Anderlecht na vyrovnání. Adam Ložek, půlkrab. Půlkrab už to rozebíhá. Půlkrab, Adam Ložek patičkou dává v 19. minutě na 2-0. Kone. Ložek. Ladislav Krejčí. Půlkrab. Pešek. Pešek. Tam bohužel nedostal Ladislav Krejčí. Ze Sparty nikdo. Hoed. Rafaelo. Liot. Rafaelo. Sáček. Wiesner. Půlkrab. Western snaží něco vymyslet s míčem. Adam Ložek. Půlkrab. A bude z toho penalta. Když si Anderlecht zaměnil hru rukou a bude jí kopat Kaspar Heyer. Kdy víc skončil odrazený od tyčku Heyer. Jo, sorry, Půlkrab. Půlkrab, a tady Anderlecht trošku chybuje a tady Tomáš Wiesner. Tomáš Wiesner, Adam Ložek neprostřeluje. Hra neprostřeluje. Golman Anderlechtu. Heyer, Karabec vymetává v šibenici v 32. minutě na 3. Na 3-0, já to nedám do konečného výsledku, ale dám to přijít k simulaci, když Sparta už se chopila 3 gólového vedení ve 32. minutě. Ladislav Krejčí. Tady Sparta může ještě něco udělat, Ložek už jsem bohužel nedostal. Ještě Anderlecht je ve hře, Anderlecht. Kallen. Sparta naštěstí ještě to odehrála. Sparta Anderlecht znova v šanci. A první počas skončí, já nám pokračovat. Skočím někdy po 85. minutě do hry. Nebo až když tak Spartě bude téct do bod, ale zatím Spartě neteče do bod, ale dobré, Skalak junior chytá. Kauá, teda mám se trošku vystřídat. Pulkrba dám na lavičku, dám tam Minčeva. Místo Sáčka tam dám Součka a takhle bych to nechal. Jdeme na to. Anderlecht chce pořád míče. Anderlecht. Ale Sparta už si s tím poradila.
Sparta to hraje dopředu. Pulkrab. Heyer. A je to volný kop. Penalta pro kterou bude kopat Kaspar Heyer. Kaspar Heyer v 61. minutě. Dává, nedává, neproměňuje bohužel penaltu. Christian Kouame, Amuzu on the ball. Tremendous ball play. Anderlecht snižuje na 1-3, Raman v 68. minutě snižuje na 1-3, bohužel. So back underway at 3-1. Ale to Spartě myslím nebude platit, jestli tím výsledkem skončí, protože tím výsledkem by stejně Sparta vyhrála přátelský turnaj. Který, jo, ještě Anderlecht tam i stále umíče, Anderlecht nepřestává bojovat. Sparta. Ložek, Krejčí, Ladislav Krejčí, tam les, David Hansko, Heyer, Kaspar Heyer, pojď mi Sparta, a Minčev dává na 4-1. Já už jdu skočit do zápasu, protože za chvíli bude konec. Sparta tady už drtí Anderlecht 4-1, kdy přes Anderlecht Slavia Praha nepostoupila, což nevím proč, kamo, když. Jo, vy jste proti ním hráli 2-1 a 1-1. A já proti ním hraju v finále, který je 1-4. Jako vážně. Souček se tady ještě dostal přes míč. Se snaží ještě k gólové situaci dostat Sparta, která už asi nepadne gól, nepadne, a Sparta vyhrává přátelský turnaj, kdy postoupila přes Viktorii Plzeň a nakonec ve velkém finále proti Anderlechtu 1-4. A Sparta tady může už slavit pohár. Už je tady nový kruh, kdy Adam Hložek zvedne nad hlavu ten pohár, o který celou dobu Sparta se ukazovala. A je to nějaký skleněná číše, nebo co to je? Je to nějaký skleněný pohár, kdy Sparta tenhle pohár získala. There's always the element of chance in a cup competition, but my goodness, they've taken the rough with the smooth, and now they savor the moment. Tak, tady jsou už oslavy, kdy Sparta oslavuje tady tenhle ale pro Spartu velmi vzácný pohár. They've been brilliant in this competition, and so have the fans. They've really got behind their team. They've played a big part in this win. A lidi, jestli vám tady to video líbilo, tak pro dva lajky bude další takový za video. A budu dalšího videa, čau.